Když jsme pro vás natáčeli rozhovor s Jardou Duškem, tak se v jednu chvíli stalo to, že vypadla baterka a bylo potřeba ji vyměnit. A my jsme tam zůstali sedět a povídali jsme si dál. A tahle část toho rozhovoru, byť byla vlastně neplánovaná, tak je velmi důležitá. Já jsem se rozhodla vám ji poslat, protože když se rodiče pokouší o partnerství s dětma, tak je velmi důležitý si uvědomit, že nejenom, že je potřeba respektovat ten prostor našeho dítěte, ale taky respektovat ten svůj prostor. A Jarda v tom, co říká, vám může pomoct vidět to, jak je důležitý mít ten svůj prostor. Ukazuje to krásně na slově skromnost a já vás zvu do tohohle kratičkého rozhovoru, který je ale velmi inspirativní. Ty strašně krásně mluvíš o tom, jako vysvětluješ ty skutečný významy slov. A když jsme se viděli, tak jsi mi vysvětloval význam slova skromnost v japonštině. V čínštině, pardon. Aha. No mně se to líbí, protože právě ta slova, že jo? Slovo skromnost. Teď se říká třeba, je dobré být skromný. To je takový skromný člověk. A myslí se tím často teda, že on jako je takovej úkornej trošku. Ušlápnutej, no. Ušlápnutej být nemusí, ale že je takový nevýbojný. Je prostě skromný a že se spokojí s málem. Ano. Jo? Ano. Ten skromný člověk se spokojí s málem. Jenomže v té čínské knize I Ching, když se vysvětluje to znamení skromnost, tak je vysvětleno, že v jejich pojetí ta skromnost vychází z toho slova kromě, a to je slovo, které značí kruh. Jo, kromlech, staré české slovo je kruh. Kamenný kruh. A to skromný znamená ten, kdo je přesně ve svém kruhu. Ten, kdo nechce ani víc, ale nedovolí ani míň. Je tím, kým je. Je přesně tím, kým je. Je skromný. Nechce být nic víc, než je. Ale nedovolí, aby byl vtlačen být míň, než je. A to je skromný člověk, jo, v tomhle pojetí. A to se mi líbí mnohem víc, než představa, že ten skromný ustupuje a jasně, nakonec vždycky se nějak tak někde tam, tak si tam sedni dozadu, on je takový skromný, jemu to nevadí, to je takový skromný kluk. To se, jo, tak proto mě to třeba překvapilo, když jsem četl to čínský pojetí a říkal jsem si, ano, to mi dává lepší smysl. Jo. Skromný. Jo. Stejně jako slovo pokora třeba, které je velmi často skloňováno. Často to říkají třeba ředitelé bank. Já jsem byl jednou na srazu, kde byli ředitelé bank českých, což většinou jsou katolíci, většinou, ne, říkám, že vždycky, a hovořili o skromnosti, že je potřeba být pokorný a skromný, říkali ti lidé v těch oblecích a v těch kravatách s těmi automobily. A to bylo zajímavé pro mě. A to slovo pokora je takové oblíbené slovo, že jo? Jenomže pro mě pokora znamená vědět, že je tu jakýsi celek, a že já jsem jeho součástí. A to je pro mě pokora. Pro mě pokora není, že se jako před něčím skláníš, nebo že něco vzýváš, nebo že něco obdivuješ, nebo že něco uctíváš. To jsem moc ráda, že to říkáš. Jo. Jo, já to pro mě je to, stejně. Ta pokora je v tom, že máš vědomí celku. A víš, že ty jsi část celku a je tu celek, který pracuje. Takhle já vnímám slovo pokora. A pýcha je ten moment, kdy zapomeneš na ten celek a začneš preferovat to svoje. Jo. No. Takže pro mě pokora taky není úkornost, nebo že ten člověk tak jako vlastně se jako málem neprojevuje. Ne? Jo. Naopak, projevuje se tvořivě, plně, protože je pokornej vůči svému místu v tom celku. On ho začíná chápat a realizuje ho a samozřejmě naplno, protože jak žít jinak než naplno?